Čau holky, nechcete moji fotku? Je úplně, jsem tam nahej, je výborná, jsem tam úplně nahej. Dobrý den, vemte si moji fotku. Jsem tam úplně nahej. A je tam ještě můj kontakt, kdybyste chtěli. Mám tam mail, mám tam i mobil. Zdá se vám to trochu přitažené za vlasy, ale vždyť to dneska kde kdo dělá. Tím, že svoji nahou fotku pošlete své holce, svému klukovi, mobilem, přes internet, je to stejné, jako byste ji ukazovali komukoliv na ulici, i těm, kterým byste se rozhodně nazí ukazovat nechtěli. Nikdo na světě vám nezaručí, že fotku, kterou pošlete příteli, přítelkyni, kamarádce, kamarádovi, zůstane jenom u té konkrétní osoby. Ta fotografie se začne žít vlastním životem. Dělali jsme pokus, kolegyni jsme svlékli do spodního prádla. Řekli jsme, ať se skontaktuje se třema lidma na seznamce s tím, že jim dá informace, ať tu fotku už nikam neposílají. Během dne jsme tu fotku zjistili na 7 jiných počítačích, na konci týdne to bylo 30 a na konci měsíce 250. S holkou nebo klukem, kterému už jste takovou fotku poslali, se totiž můžete rozejít. A on je pak pošle někomu dalšímu, třeba jen tak, z hecu, anebo ze vzteku. A nebo mu prostě někdo vykrade počítač. A nemusí to být hned teď, ale klidně až za rok. Jsou případy, kdy zajistíme fotografie, intimní fotografie někoho a objeví se nám podobné fotografie ze stejné série několik let následně u lidí, kteří nemají s první kauzou vůbec nic společného. Díváte se na fotky, které policie jednomu takovému milovníkovi zabavila v počítači. Pokud už někdo má vaši nahou fotku, může vás s ní začít vydírat. Třeba, jestli mi nepošleš další a odvážnější fotky, ty, které mám, zveřejním. Ukážu je ve škole, v rodině a celé se to ještě může stupňovat. V určité fázi, kdy si je jistý, že ta oběť se nebude bránit, jí vlastně zve na schůzku a ta oběť vlastně nemá šanci jí vůbec odmítnout. Ten pán té situace vždycky je ten, kdo je fakticky obětí, byť si to v tu chvíli neuvědomuje. Důležité je, aby toto dítě zastavilo, aby už s tím člověkem nekomunikovalo, fotky neposílalo. Teď uvidíte chlápka, který si takové fotky vyměňoval s 12-letou holkou. Nakonec jí vylákal na schůzku. Naštěstí to řekla doma a rodiče se obrátili na policii. Proč naštěstí? V batohu toho chlápka totiž policie nenašla jen foťák a kameru, ale také uspávací prášky. Jen u focení by rozhodně nezůstalo. Ty lidé chtějí víc, chtějí se osobně setkat a chtějí vysloveně ublížit. A tenhle byl přesně takový. Když už někomu vaše intimní fotky pošlete a on vás potom začne vydírat a začne vám vyhrožovat, třeba tím, že už v tom jedete s ním a že ty fotky zveřejní, že je pošle do školy, že je pošle vašim rodičům, nevěřte mu. A nenechte se přemoci strachem. Odpovědnost je trestně právní na tom pachateli. On je ten, kdo se proviní, kdo na někoho útočí. Nezapomeňte proto zajistit pořádné důkazy. Když zaznamená tu komunikaci, udělá screen obrazovky, nechá si základní údaje, které tam proběhly, a třeba je anonymně, to předá přes formulář policii. Policie s tím může něco dělat. A když budete cokoliv, komukoliv přes internet posílat, tak si nejdřív představte, že byste to pověsili na nástěnku. Třeba u vás ve škole, ve vchodu nebo tady, na plakátovací ploše. A když si řeknete, že byste to tam nikdy nepověsili, tak to ani neposílejte přes internet. Protože vám nikdo na světě nezaručí, že se to jednou na té nástěnce, třeba na Facebooku, opravdu neobjeví. No, většinou se to objeví tam, kde to nejméně čekáte, takže u nějaké personální agentury, ve škole, v zaměstnání. Většinou na to upozorní nějaký škodolibý kolega nebo spolužák. Nikdy nikomu neposílejte svoje nahé fotky. Když už ale máte potřebu to udělat, tak to alespoň udělejte chytře. To znamená vyfotit se například bez hlavy, aby tam ta hlava prostě nebyla vidět a nikdo mě nemohl vydírat. Když už teda musím něco posílat. Za tu dobu, co jste se na nás dívali, poslali svoji nahou fotku někomu přes internet stovky lidí. Přemýšlejte o tom a hodně štěstí.